Kretén, aby si to dal tím utahovat. No, dobrý. Tak, ale mě to nesledovala ty lidi. A je to tak, je to ve chvíli. Kde jsi myslel, že nedošáhneš jako ta brzda, že ti ne... Jak trampolína. Tak takovýhle vylomeniny já tam teda dělat nebudu. Ne. A už si tady nešel, viď na tom. A spěcháte moc, nebo se tady můžeme trošku zdržet? Můžeme se zdržet. Dobře, jsou tam ty děti. Let's live this nice power. I can't do nothing with you. No nevím, jestli nahoru je to lepší teda. Jo? Ne, až to. Ne, neříkej to, až spadne. Ne, až spadnou. Až bude mít po záruce, po životnosti. Až bude mít po životnosti.
Jak to děláš? Takhle. Ale tak to je tam koleno, zadek, kolik, tak to může vyhrát. Ale chce to prostě plynule tam nalézt. Jedna. Nemyslím to. Ještě přijdou dva diváci a jsme komplet, jo? No, a má scén, co se mi zdělá. Ano, tak má scéna teďka. Že připravuje zákulisí. Super. Na to. No a ručku, nohu tam opřít, přesně. Nohu zase víš. Super. Ruku na lano. Ty se víš? no já bych ráda, ale... Výborně. No to už teďka dodáš. Pojď, to už teď škrábeš. Tak, levou nohu tam zatříš zase za lano, víš, přesně, postav se na té levé noze, stoupej, tam si narvi koleno, zadek, cokoliv na tu kramli, koleno, zadek, sedni tam, všetky ruce, tak. A už tam přenes váhu na tu pravou nohu a teď si docvakni tu druhou karabinu, tu druhou si docvakni. Jsi tam, jo, máš to vylezeno. Tak a teď si vrhneš to první. Tak stejně nechcela. Super. Jo, tam to. Není zač. Tam to je stěžení kramle. Jo, jak máte tam koleno, zadek, cokoliv, tak to je ten, jak jsem říkal, ten uvozovkách zadé úsek. Jo, že je potřeba víc síly, síla v rukách, to prostě nejde sedět jenom po nohách. Stává se tím běžně, je to prostě půl na půl lidí vlezu na hlavu. Ale já se teďka nepřesně. Ta síla v rukách to úplně není. Super. Krásný to bylo. Klobouk dolů. I can't do nothing with you. I can't do nothing with you. Výborně. A pravá noha půjde posunout dolů. Vůbec to neboj. Máš tam nějaké 40 čísla pod ní máš zem. Pod tou pravou nohou. Máme rozhlednu. No a to je asi ta okrýta. Jo, Ale je to dobrý. Si říkám, asi vymyslet, no. No a nahoře já jsem takový dobré, já jsem potřebovala a ono opravdu si
No já jsem byl z blbý strany, já jsem byl